1948. Demisí nekomunistických ministrů byl dovršen komunistický převrat v Československu, známý též jako takzvaný vítězný únor. No, jak pro koho, že? Klement Gottwald, zvaný Kléma, se stává prezidentem Československa a v pražské psychiatrické nemocnici u Apolináře je založeno první protialkoholní oddělení. Rovněž proběhl celostátní všesokolský sled a v městě Jihlavě byl ukončen provoz tramvají. Ale v továrně Mora naopak s velkou parádou zavádějí výrobu moderních absorpčních chladniček, o které je okamžitě nebývalý zájem. V Londýně se konají slavné olympijské hry, americký letoun North American se stává prvním proudovým letounem prolamujícím rychlost zvuku a za objev velmi účinného insekticidu DDT je udělena Nobelova cena. Soutěžní otázka. Jakou výrobu v roce 1948 zavádí továrna Mora? Za A. Výrobu absorpčních ručníků. Za B. Výrobu absorpčních kamen. Za C. Výrobu absorpčních chladniček. Ke své odpovědi použijte formulář, který najdete níže na této stránce.